všechno se nějak vyřeší. A já se na ten mazec fakt těším. Ahoj, Nido, na co to koukáš? Ahoj, na ulici. No a hele, nechtěl bys tam dát radši florbal? Florbal. No jasně, dneska hrajou pěkný, dneska se hraje pěkný zápas. Já ti k tomu donesu pivko, co ty na to? To víš, že jo, pivko si dám. Dobře, to skočím tam. Gól! Měl jsi pravdu, bylo to skvělý. Na Českou lípu v pátek valíš se mnou. To si píš.